státy postřelím. To jsem já, Johnny. Já vím, že seš to ty. Však jsem tě cítil už od výtahu. To jsou tuberózy. Včera v noci to bylo zrovna tak, že jo? Včera v noci jsem zpívala v Modrý opici. Já to dobře vím. Byla to muchlovačka svým bráchou. Ty se ochotně muchluje s každým. Snafy, El, Lee, ten malej pajdavej myžů, Chicks, Hezon Bob, Cliff. Mohl bych pokračovat do nekonečna, zlato. Ty mi hrozně křivdíš. Tak dobře. Já ti věřím. Ale můj kanon ti nevěří. Johnny, ty jsi jediný kačírek na mým rybníčku. Tak padni na kolena a řekni, že mě miluješ. Miláčku, mě hoří srdce jen pro tebe. Vymysli si něco lepšího. Kdyby má láska byla oceán, Lindberg by potřeboval dva aeroplány, aby ji přeletěl. Asi nemám všech pět pohromadě, ale já ti věřím, tak já tě nechám odejít. Ať tě nevidím, než napočítám do tří. Ty prolhaná, falešná, nevěrná děvko, táhni od mých dveří jednou provždy. Jedna, dvě, tři. Veselý Vánoce, ty mrcho nevěrná! A šťastný nový rok.